No, mohli jste nám říct, jak jste se připravoval na dnešní závody? No. Představujeme tady závodníka Petra Lavacky, jeho mechaniky, tým tady. No. No tak v hospodě tady. Bylo 6 druhů. No a jinak. Jinak. To se dáme říct o motocyklu tady, Petře, že? Tak samozřejmě to stará vrana, která nemá nárok na nějaký přednější umístění. To je to zase můj olimit, trénívá, no. Určitě na závodech to se uvidí až podle toho, no. Jak to pojede? Jak to pojede. Tady taky mechaniky, tady vím, rozumíš? Nejhlavnější tým tady. Tady je to 5 let, rozumíš, takže to tady je, myslím, nejstarší motor. Tady se novýho a... Jak tam mají něco na sprintra? Cože? Jak tam mají něco na sprintra? No to je mezinárodní zvláka, moc mi to nechodí. Nejmí mistrovství Evropy. Ale jdem Evropu. Evropa nebo... Může malý? Jsou tě vytáhnout do zapíšování. Já ti můžu dát telefon, nebo přijímat číslo. No, já mám mrkvu, ale mrkvu sehrát, to je... Já jsem ho právě taky zháněl, ale on je, že tady doma dělá důležitý Chánovi. Já taky jedně. Vše je u motorky. Na VAE, na VAE.
Thank you.